Takhle to vypadá, když necháme kámen ve svém přirozeném tvaru, tak jak jsme ho našli, a nějak ho dál neštípeme nebo nezařezáváme. Nacházíme se v obytné stodole, kde celý interiér je tomu uspůsoben. A to i když je tato stavba zateplená, tak aby pořád bylo patrné, že jsme ve stodole. Nebo že tady původně stodola byla. Samozřejmě ten objekt nebo účel užívání se změnil, a proto tady máme takovéhle prvky. Tahle ta část, která je z kamene, tak bude sloužit jako podlaha pod kamna, a které to teďka ještě nejsou teda. A tady dál už je potom dubová podlaha, která je patinovaná do nějakého prošlapaného nebo použitého vzhledu. Na těchto záběrech je vidět, když necháme kámen kamenem, tak jak jsme ho našli, a nikde ho nezařezáváme, nezaštípáváme, a vidíme tady to přirozené napojení, nebo tu přirozenou linii, která nám tu vzniká, s napojením na tu dubovou podlahu. Samozřejmě je to pracnější provedení, kdy musíme si trošičku pohrát s tou linií a také tady mít nějaké dilatace, ale ten potom jako celek to působí parádně, obzvláště v takovémto interiéru.